Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 25. partu na hru Wolfenstein 2 The New Colossus. A předtím, než skočíme do té naší úžasné enigmy stroje, který máme ten weapon upgrade, jak jsem slíbil. A dále na řadě tady máme kampfpistoli. Jo, protože shockhammer už máme plný. A kampfpistoli je na řadě. A začneme třeba odsaď, protože... Hej, stejnak. To budu používat akorát v tom základním režimu, takže... Tak jo, co chceme? Chceme... Get of New Orleans. Aha. Tady. Potom zase tady ten... divný věc. Dobrý. Sakra. Tři po sobě, co jsou v podstatě to stejný, akorát, well, zrcadlově proti sobě. Yeah. Tady schody. Potom zase nahoře schody a dole, tady jsem bullshit. Super, jaké to bychom měli. Čas na obrkomando. Tady si dáme tady. A tady dole Z-ko a to je zde. Super, tady schody, tady slope, no, pilíř nebo whatever. Aha, pak nahoře Z-ko. Nahoře schody, dole další pilíř. Dole pilíř nahodě, teda fuck, nahodě, nahoře, divný útvar. Tady tohle z ty věcičky, T-čko a pěťouhelník. Yeah! Dobrý, až nám jedna enigma zbyla. Huh. To, až se nám odemkne ten poslední parchant, tak má jenom ten skurvený otazník. Jak si pro něj dojdem. Tak jo, ale teďko. Na posledního fuckera v New Orleans. Let's do this. Tak jo, co tady? Grace? Blazkowicz. Uber Commander Victor Kruger has established his mobile command inside an abandoned charcoal grill restaurant, couple of blocks from your location. He's attempting to reactivate the underwater mines around New Orleans. You gotta stop him. Grace out. Okidoki. Abysme ji zase nemuseli furt poslouchat pořád a pořád dokola s očekáváním, že se to změní. Tak rychlej savex. Oh oh. Shit. Ah, shit. Ok, víte co? Fuck it. Jsou tady všude fakří. Tak si trošku užijem. Dobrý, dobrý. Nabij, nabij, nabij. Ah, kurva! What the? Ok, tohle bylo rychlý. Tak fajn. Očividně tady máme dost málo munice do... A kde? Tady. Do Sturmgewehru. Tak budeme trošku improvizovat, hej? Díky. Cípně! Oh, dobrý. Cípla. Fajn, ty si vem granát? A samozřejmě, že se tím ještě zabiju i já. Jak taky jinak, že? Ale jako tady mě ani nějak extra nenapadá, jak bychom se mohli prosníkovat.
Takže to musíme vzít tak trošku, well, run and gun. Fajn, semka tohle a semka tohle ještě zkusit. Možná. Pak, vedle, vedle, vedle. Dobrý. Rozstavený. Right, oni ještě vybuchujou. Auta taky! No, dobrý, dobrý. Fuck you. Řekl jsem fuck you. Shit, oh shit, oh shit. Dobrý. Ok, abych měli. Počkat, neviděl jsem tady čirou náhodou někde dobíjecí stanici? Ne, neviděl. Až tady. No nic. Aspoň, že tu nějaká je. Je vždycky plus. A nevím proč, ale mám takový pocit, že tady dost možná i bude nějaký, buď to ten weapon upgrade kit, anebo tady bude ta hračka, i když, no, pochybuji, že by jí dali hračku hnedka semka na začátku. Ta bude dost možná až někdy později. To můžu otevřít? Ne. Au! Tak já můžu. OK, fuck it. Jak si tady teda nejdřív. No i když. Kurva, tady není nic vidět. A fuck it, nejdřív se ještě koukneme sem Karolu, jak tam to jde. Je tady něco? No, pochybuji, že by sem něco dali, když tady pravděpodobně je, tady akorát bude se starál. OK. Že to víme, co je tady takhle. A to je furt ten stejný barák, nebo no. Není to stejný barák, ale hej, dole je tak rozmrdaný, že z toho v podstatě stejný barák je. No, co je tady? Ah, nice, machine pistol. Tak to jo, to děkuji. Se vždycky vyplatí. Vyplatí, hodí, whatever. Aha. Že by bylo něco i tady? No i když, ne. Tady bude akorát cesta pro ty... pro tadyhle ty robochůdy. No tak, plasko. Vylez, na to! Co teda cení plasko? S tebou je to taky občas hrozný. Fucking hell, tady je smogu. Shit. Tak fajn, jak se tady má proplížit? Radši uložit? Protože se znám. Dobrý, já myslím, že zase dělá Herr Blaskovič ten svůj skurvený power dub. Tak fajn, podle mě by možná bylo dobrý sejmout tadyhle z ty gardy, co jsou tady nahoře. Ale, jelikož se každou chvíli takhle otočej debilně, nebo no, debilně pro mě je dobře. Tak můžu jít tadyhle za zdí a nikdo mě neuvidí. Jaký možnost dej? Já podle mě jedna z těch pičovinek bude tady, ale... prohledávat se mi to tady nechce. Je tady to až moc. Ještě tak, kdybych to minul, tak zase samozřejmě, nebojte se. Nebude to ponechaný na pospas. Za kamerou si proto dojdu. Tak vylez na to, plasko! Kurva fix! No, tak si tolik ke sneaky peek, ej? A do prdele, oni tam vlastně mají tam tu...
citadelu, která definitivně půjde. A bude střílet ty minomety. No nic. Tak počkat. Nope. Vedle, mrcho, vedle, všechno vedle. Hej, co si já. Shit. To říti. Ah, dobrý. Je tady zeď. Nikdo na mě nemůže. No, zvláštní, že neprorazí tamtu napraskanou zeď. Dobrý. Citadela down. Který další motherfucker na řadě? A, ah, super soldáten. OK, proč ne? Jo, a další panáček. Hej, ty tam vylez. Au! OK, mám takový pocit, že tady se to ani nebude moc dát stealth. OK. Tak co takhle? Je to prostě rovnou ze začátku full kampf pistole mod. Shit! A kurva. Tady hoj tam něco jiného. Hoj tam něco jiného, blasko! Yeah, sure, fuck. Fuck it, proč ne? Asi nemám mít full retard. Jo, to je na ovno, to je na ovno. To vám povím. Jak se tudy mám proplížit? No, ne, to je nic. Akorát by nás dostal zpátky na tamtu stranu a tam tak úplně nechcem. Well, předtím nám to ostřelování fungovalo. Chci to zkusit ještě jednou. Tak fajn, ale teďko to uděláme trošku jinak. Ano. Sejmeme si do toho Riddlensy parchanty, co tu lezou okolo. By nám mohlo o něco zvýšit šance, ne? Protože, well, hej. Potom tu budeme jenom my. A tady nese obrovská svině. Au, huhuhu. Vedle, všechno vedle. Co, je down? Je down, super. Dobré, to je znamení. Oh. OK, musím jít dolů. Sebrat si zbroj. Díky moc. Ne, fuck it. Pan Kury má taky cesta? Kury má taky cesta. No? Ne, to akorát rozstaví ten kontejner. Dobrý. Oh fuck, odkaď. Tady. Už nestřílí. Jo, kde jsou ti super soldati? Tady jsou. Oh, kurva, jsem zasekla spoušť na té levý gáně. To co tam kurva je? To jsem nechtěl. Chtěl jsem si to jenom hodit takhle jednorůčo. No, no. Jenom jednu gánu. Takhle spíš. Se furt perou. Jo, tamhle. Au, au, odkaď. Ten koňu mrt. Fuck you, bitch. Ne.
Dobrý, dobrý. Shit, to je MPčko. Teďko potřebuji Sturmgewehr. Dobrý, dobrý, díky. Co tady? Tady nic? Tady je armor. Sure, díky, proč ne? Lepší jak nic. Dobrý, dobrý. A nám zase trošku boostné životy. Trošku armoru, jasně, proč ne? Životy, to se vždycky hoděj. Nice. Trošku kilovoltu, no věda. Tady si můžeme dobít náš Laserkraftwerk. Tady něco? Nice, zrovna munice, kterou potřebuju. To je vždycky příjemné potěšení, no, potěšení podívání, a jenom fucking no. Jo, ne, tady fakt někdo střílí. Jo, tady. Přišel se za náma podívat samotný komisař. Nebo komandant, whatever, jakkoliv tomu chcete říkat. Prostě skurvený nácek. Jo, troška tohle, šer, proč ne? Oh shit, tady len si pamatuju, tuhle místnost. Jo, tady jsme šli, akorát naopak, jestli si pamatuju správně. I don't fucking know. Tak jo. Oh, nice. A, data už máme plno. Super. Tak jo, kudy má teď? Tudy má? Ne, jdeme úplně tou stejnou cestou jako posledně. Přesně tak. Man down, bitches. A ten je na řadě. Blitzfuck boom, bitch. Klídek. Kurva, kolik jich tu je? Na to, že tu nemají komisaře, jich tu je tři prdele. Ja, komandanta, whatever. Čem je kurva rozdíl, ej? Piss off. Ještě jsem na někoho vlastně nepoužil ten power dupe. Nebo aspoň myslím, že ne. Já možná akorát, když to bylo naskriptovaný v tom tréninku nebo něco, I don't fucking remember. A to je broka, to nic. Škoutočný pušky, proč ne? Tady je pistole, sure, proč ne? Tady je něco? Sekirka, nice. Ty mi už došly. A se bude hodit. Tak nic, neprolezeme zpátky. Šest municí do kampfpistole. Tak to jo, to děkuji, to děkuji. Mám nabitý v obě? Mám, skvěle. Teďko tady budou. Ne? Ne, počkat, hovno. Jdeme to naopak, jo, tady si to pamatuju. Tady popravovali ty vězně, plus tady byl ještě jeden ten super soldat. Oh shit, uložit si to, pro jistotu. Už je tady. Už je tady čuráček. A někdy tam u něj pravděpodobně bude i ta hračka.
Vylez. Lásko, kurva, vylez! Co má dneska furt za problém s tím vylejzáním? Já to nechápu. Oh, fuck. Ha? A ti madří fakří. No nic, to jsem posral. Můžu vylézt tam nahoru za váma? Ne? No tak nic. Ah, shit. OK. Nový ponaučení. Nestřílet po červených barelech. Radši ho dáme sekírkou. A hej, kdo ví? Třeba se i takhle dostaneme k Herr Obr. Komandanto, vykurvat blaskou, drž se k zemi. Do hajzlu. Ten vážně si dneska dělá, co chce. Dobrý. Oh shit, oh shit. Dobrý, je kaput. Jo, teďka si zalí semka. Aaaaaa, fuck. Jo, tady munice, dobroky, nepotřebujem. Tady noviny, věcičky, věcičky. Jo, hajzlo, ale to světlo je vážně oslepující. Nemůžou to trochu slumit. Ale v barácích je to v pohodě. Ale tam venku, hell no. Dořiti. Samozřejmě, že to je Panzerhunda. Jak taky jinak, že? A samozřejmě, že ho nevidím. Protože to je kurevská tma. A vem si ještě jeden. Kurva jedna. Dobrý, bychom měli. Tak fajn, kolik vás madrů fakrů tady ještě vyleze. To celé dost, řekl bych. Fuck it. Jdeme zase takhle. One gun mode. Lepší na větší vzdálenosti. Ať si kdo chce, co chce říká. C5. Pro další někde. Dobrý. Pare. Super. Au. Oh. A máme plno. Taky možnost, dej. Tak fajn, ty skurvený fašistický bastardé. Kde pak tě máme, ha? Ty vole, že já na něj naběhnu někde. Tady po cestě nahoru. Jej, já už to vidím. No což. Vezmu si na to radši tohle. Na ta blízká setkání, samozřejmě. Ha? Jo, nice. Další munice do Sturmgewehru. To se vždycky vyplatí, hej? Obzvlášť, když... Well, poslední dobou ji používám víc a víc častěji. Ne, že by to bylo něco špatného, ale i tak. Fuck off! Right, Blazkowicz. Let's keep this revolution going. Grace out. Tak jo. A vydám, máme i hračku pro Maxíka. Alright, alright. Ha? Kde je, kde?
Au! Ty, Atari. A ja věděl, že do toho fakra někde narazím. Já jsem takové tušení. A to je tady lensa budova. What do you know? Něco mi říká, že... Fuck it. Teď si to akorát uložím a... Můžeme dál. Ještě do toho Oberkommando. Protože, well... Rád bych je už udělal tady lensy mise. I když tady lensou zabralo 25 minut. A potom si tam akorát za kamerou dojdu pro ten finální weapon upgrade a... Jo. V příští epizodě samozřejmě... si to tam hnedka na začátku hodíme, pokud na to nezapomenu, jakože na to pravděpodobně zapomenu. A... jo. Oh shit! Ameriku už máme celou osvobozenou, zdá se. Tak fajn. Čas na Oberkommando. A je to by mě zajímalo, čemu všemu teda vládnul tam ten... nebo ještě vládne. Ten finální fucker, který má na sobě ten otazník. To by mě docela zajímalo, protože... Well, celou Ameriku už máme tak nějak osvobozenou, nebo v uvozovkách osvobozenou. Samozřejmě furt je, že Frau Engel tomu všemu vládne, ale hej, stejně. Tak jo, kam nás to vyfluslo tentokrát? Grace? The hell? Hola, je tady něco Oberkommando, ne? Jako... Fakt nejde to tu psaný, ale... Myslím, že by mělo, protože tady je zabijte Tomase Vešel... Jo, je to tady! Vyruše Oberkommando. Jako super. Že nic neříká o tady lesom fuckerovi? Zvláštní. Ale což. Co, je tam někdo? Zdá se, že ne. Tak jo. Já si tady hodím ještě jeden novej savex. I když počkat. Ah shit, to je mi vlastně k hovnu, jelikož, well. Když si ten save potom načtu. A půjdu semka zpátky. Nebo. A prostě bych potom musel ještě jednou projít tady lenco celý Oberkommando. Že to je mi tak trošku k ničemu. Dobrý. Tak jo, přehodit na tohle lensto. Ah, fuck you, mate. Dobrý. O to. A co se tady lesem? Fuck you! Bitch. Tak jo, díky moc. Mám počkat pistole, děkuji. A? Jo, tady. Ale proč tady jsou tady lesy rozhavený, lítají tak pomalu? To snad nikdy nepochopím. A, tam nemůžu. Oh shit. Tak jo, tady o tom už určitě neslyšeli. Nebo o tom. Neslyšeli ten Braigl, co jsme udělali v té minulé místnosti. Oh nice, dost munice. Je, jdeme dál. A, tady dolů. Že by už? Fuck it. Můžu tady na ten... A já nemůžu ho smazat. Možná až v tom loadingu. Počkat. Load. Get to district. Ne, já to chci smazat. Jak to smažu? Pravím? Ne. Fuck it. Tak jdeme dál.
go. Sneaky peeky. On si nevšimne, že? Samozřejmě, že ne. Moc se neprázněný čuměním do... O, ničeho. Tak jo. Jdeme dál. Zatím ten stol docela vychází. No a teďko mě určitě někdo jumpne, že jo? Ne? Zajímavé. OK. Fuck me, sideways, ono to vyšlo. Do prdele. Že by zrození nějakýho Selfmastera, či co? Samozřejmě progres se musí ukládat. Tak pojď ti nácku, pojď ti nácku. Shit. Tak nic. Tak fajn, ještě jednou, ještě jednou. Ale tady jen to... Už fakr měl příležitost vytasit zbraň, ten by mě sejmul, ok? A jsem prostě neměl šanci. Ale napadla mě nová strategie. Po tady jen som hodím sekeru. A na her obr komando načaržuju. A kurva, kurva! Yes! Fuck you! Tak jo. Dobrý. Huh. Hej, jdi do... Tak ještě jednou. Neměl bych pro jistotu ještě zabít všechny trnilenci, co tu jsou předtím? Možná, dost možná. Tak jo. Dobrý. Tak jo, ale nejdřív. Co ještě? Nope, to asi nebyl stealth. No což. Tak si je tady ještě všechny pozabíme. Já to problém nedělá, ej. Já mám čas rost. Oh, nice. Další koncept. Kde je ten skurvený? Tady seš. Tak jo. Oh, fuck! Do prděle. Myslel, že je mrtvý, já fakr ještě chodil. Ok, tady ještě jeden koncept, tady věc. Ale kde je ta hračka? Ta bude možná někde tady? Ne, ne. Ne. Ale prohlédl jsem pořádně jen pokoj toho oficíra? Podle mě ne. Jo, že ještě tady samozřejmě se koukneme do všech ostatních. Ta.
Není to tu? The fuck? Ah, to je jedno. Ale každopádně, dámy a pánové, já myslím, že tady to už pro dnešní epizodu můžeme klidně zapíchnout, takže jo, já doufám, že se vám tady epizoda líbila. Jestli jo, tak je zrek talek, to vždycky rozhodně potěší. Já se s vámi uvidím, doufám, se nejdřív dalšího partu, kde už kone kurvačně po dlouhý době půjdeme zpátky na hlavní příběhovou linku, takže i na to se rozhodně můžete těšit. Zatím se mějte a naserte si.